Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u další epizody z budovatelské strategie Savět Republic. Máme léto roku 69. Já bych dneska chtěl dokončit několik důležitých staveb, zejména tady k novou distribuční kancelář v oblasti mého JZD, aby potom šla přece jenom rychleji ta sklizeň. Potom tady k požární stanici, respektive pokračovat tady ve výstavbě této staré čtvrti. Chtěl bych udělat ještě tenhle ten blok, případně naplánovat, tady také doplánovat a tím bych tady tu starou čtvrť nechal být, protože si myslím, že už to bude stačit. Potom ještě nějaké baráky třeba tady kolem té silnice jenom takhle. Přemýšlím, že bych natáhl silnici odsud směrem k té uhelné oblasti, protože to je další část, které se chci věnovat. Tady můžeme vidět, že mám jedno pole, které není oseté, je to z toho důvodu a děkuji za upozornění, že jsem si omylem myslel, že ho přiřazené mám. Ve výsledku neměl. Měl jsem dvě pole stejně pojmenovaný, zamotal jsem se tam do toho, bohužel teď už je pozdě, teď už by nestihlo ani dozrát, takže tohle pole bude pro letošní rok ležet ladem. Já mám nějakých 27 tisíc, ale jsem zatížen menší půjčkou, je to hlavně z toho důvodu ty peníze, že jsem teď koupil nějakou ocel semka do výstavby tratí, tady už navážím tu ocel, kterou tam budu potřebovat. Tady k silo v této oblasti textilky bude docela nákladné, vidíte 97 tun oceli, což je při aktuální ceně, když se podíváme ocel, aktuální cena ocel je kolik? Ocel je na nákup nějakých 541, to znamená 50 tisíc. Přes 50 tisíc za ocel, abych dokončil to silo, což aktuálně nemám, samozřejmě prodávám látky, vidíte, že 7 tisíc za látky už jede na hranice. Látky jdou poměrně rychle, je to i kvůli tomu, že tam mám docela dost lidí. Mám tady k svojí vlastní úpravnu vody, to znamená, že nemusím řešit nedostatek vody, nemusím vodu navážet a ani pro lidi, ani do výroby. Navíc točí se mi tady poměrně dost cisteren na splašky, takže tohle jde úplně v pohodě. Já tady ještě přemýšlím i z důvodu nějaké časové úspory, jestli mi se nevyplatí spíš než aby ty autobusy semka zajížděly, vozili sem těch pár lidí, které já tady ve výsledku, mě tady stačí třeba jeden, dva, že jo, pět je tady asi i zbytečných, protože sklady jsou všude úplně plný a já zatím tu vodu nevyrábím, nebo nepotřebuji na nic jiného, tak jestli tady neudělat třeba vlastně autobusovou zastávku, kam by ten autobus mohl zajet, něco nám někde hoří, elektrická rozvodna v kaplici, což by mělo být v pohodě, protože už tam jedou požárníci, ale abych dokončil myšlenku, jestli se mi nevyplatí tady udělat spíš autobusovou zastávku třeba, nebo tady, aby nejezdili ty autobusy přímo do výrobny, přímo tady do té úpravny, že by to zase zrychlilo vlastně to navážení, kdy teď tahle ta smyčka sem a zpátky je víceméně úplně zbytečná. Navíc tady vidíte, že většinou lidé jsou a já to tady stáhnu opravdu třeba jenom na dva pracovníky. Myslím si, že to úplně bohatě stačí a myslím si, že tady by mohl stačit i jeden. Zkusím tam nechat jenom jednoho, uvidíme, jak to půjde, když tam bude jenom jeden jediný pracovník. Ale i tak si myslím, že to bude úplně v pohodě časově zvládat tu vodu doplňovat. Tahle ta výhoda toho, že ten autobus vždycky jede nejdřív do úpravny, potom do textilky, vidím v tom, že se nestane, že by v textilce byli vlastně lidé bez vody. Protože ty lidi do textilky přijedou až ve chvíli, kdy já někoho vyložím v té úpravně. Jenomže problém může být právě ve chvíli, jako je teď, kdy těhle z těch pět lidí, kteří tam jsou, tam už byli, předtím než přijel ten autobus a za chvilku pomalu začnou odcházet. V tuhle chvíli doufám, že mi bude třeba to množství vody, které tam mám, stačit. Tady vidíte, že na den při maximální produkci je to 12 kubíků. Dá se říct, že když mám tady 25 v úpravně, 25 tady vlastně v té fabrice, tak na nějaký 4 dny bych tam tu vodu měl mít. No a já když se kouknu tedy na tu zastávku, jestli tady nějakou zajímavou malou zastávku mám, kterou bych tady mohl udělat opravdu jenom na ten výstup, nemusí to být nic, co má velkou kapacitu, protože jenom by tam lidé vystupovali, tady jsou samý, to je všechno velký, nevím jestli třeba tuhle tu, jakoby tam dá tuhle tu koncovou, slepou, dá se říct, ta by se možná šla, případně semka ji nenarvu, ne, ale tady do tohohle místa bych ji asi dát i mohl a tady třeba také by připojit šla, tady občas naskočí, no je to takový dost zlomený tam, anebo by šla dát samozřejmě třeba i sem, někam do tohohle místa, i když tady už by to nebylo tak ideální kvůli tomu, že tady pak můžou stát, za první neudělal bych úplně pořádně chodníky, za druhý můžou tady potom stát cisterny, takže přemýšlím, jestli sem někam dát, nebo jestli dát třeba semka tu
zastávku, což zase už je daleko od té továrny, už tam lidé musí, nebo už tam ten autobus musí jezdit poměrně daleko. A ono by šlo i zbourat třeba tenhle ten chodník tady, který je tady víceméně zbytečný, a udělat vlastně tu zastávku tady, že by tady vystoupili, šli do továrny, případně šli do úpravny, oběhali by to tady tak, jak by bylo možné. Dal bych 100% na úpravnu, asi to tak udělám, dám 100% na úpravnu, a takže zbourám tenhle ten chodník, tady musím zbourat tohle to takhle. Tak, postavím tady tu zastávku, ta by neměla být, doufám, drahá, hlavně co ohledně oceli, tamhle je kanál, ten nevadí, takže to bych dal takhle, bych dal tady tu zastávku. Jo, dám tam štěrkovou silnici, proč ne? Takže také můžeme dát tu zastávku a budu vlastně vozit lidi potom následně tady do té, na tu zastávku a z té zastávky do úpravny, do továrny a když sem potom dám nějakou další budovu, třeba požární stanici nebo něco dalšího, tak zase můžu ty lidi i na tohle to využít. Tohle to bych nechal tady k tohle to pomalinku poroste, je třeba tam začít navážet materiál, takže dáme valníky. Já si myslím, že můžu zase zkusit dvojnásobnou rychlost, ať se nám to trošku pohne, uvidím, doufám, že se nestane žádnej velký problém. Já si tady smažu všechny zprávy, abych ty notifikace případně mohl hlídat. Tady mám dokončený konečně tenhle ten úsek, takže já jsem říkal, že bych tady plánoval, já teda zastavím hru, takže já ji zrychlím a hned za chvilku ji zastavím. Co tady máme? Tady je důležité samozřejmě uvědomit si, co tady je. Takže já tady aktuálně mám obchod, budu tady mít hospodu, mám tady, řekněme, hotel, tady bude městský úřad, tady je nějaká továrnička, krejčovství určitě mi tady chybí věci, jako je škola, školka. Takže já se kouknu, jak si bych sem dostal nějakou pěknou školku, asi ne úplně přímo na to náměstí, ale myslím si, že třeba semka by nějaká pěkná školka mohla přijít, takže tohle školka, jestli mám nějakou, která vypadá staře, ale zase vejde se tam aspoň několik dětí, tady je vlastně jakoby tahle ta školka, kterou bych se mohl dát, takováhle patrová, která by se sem i vlastně vzhledově hodila, na to náměstí, takže proč jí sem nedat? Já jí můžu dát klidně i semka vlastně, ne, semka vedle hospody, ale tam už to vleze do požární stanice. Takže já tuhle tu školku, já si tady jenom takhle spíchnu, abych si ji pak mohl vzít. A školu, když se podíváme na školu, škola je tady stejná, jako ta školka, vypadá to podobně, nebo tady je soukromá škola, takže tam je to v celku asi jedno, 150 jako 150, takže jestli postavím tuhle nebo ne, mohl bych postavit tuhle tu školu tady, proč ne, takovouhle vypadá vlastně stejně jako ta školka, takže bude trošku někde jinde. No a potom by to chtělo nějakou nemocnici sem, nemocnici, tu asi udělám trošku jinou, tady je samozřejmě nějaká jako doktor, a proč ne, že jo, tak nemusí tu být přímo nemocnice, může tu být opravdu jenom také doktor, který bude v tomhle tom starém stavení, 40 pacientů, myslím si, že by to zase tady pro tu starou část mohlo stačit, případně pak bude někde nemocnice, a i klasicky takové ty polikliniky, nebo prostě kde je doktor v přízemí nějakého toho domu, myslím si, že všichni si asi umíme pod tím něco takového představit, tohle to nechci, takže tohle to bych taky využil, postavím si to taky teď na chvilku semka, abych to měl po ruce. Tak a začnu tady tedy stavět ten blok, takže já využiju nejdřív, co využiju, tak bude zase nějaký rohový L-ko. Rohový L-ko já bych použil tady třeba to druhý, to delší, tady tu 60, ale otočím si ji takhle, takže to bych dal semka, takhle dáme tohle, paráda. Vedle toho bych si dal právě třeba tuhle tu školku, o, je to tady jesle pojmenovaný, ale uděláme to, jak to vypadá, která strana bude lepší do ulice. Asi tahle sta by mohla být lepší do ulice, takže vidíte, že tady nemá tahle sta budova žádnou kolizi, no, tak doufám, že se mi to povede nějak pěkně tady napojit, aby to i pěkně vypadalo, takže takhle by to teoreticky mohlo i být. Tak, super, takže máme školku, vedle školky, škoda, že nemám, jak mám tady ten rohovej, takže tam nikde nemám tyhle ty domy, ale bez toho, aniž by to byl roh, musím se potom kouknout, jestli někde něco takového nenajdu, třeba i mezi modama, protože já nic takového nemám. Já mám opravdu buď jenom rohový, nebo tohle je celý ten blok, ale nikde nemám tu rovnou řadu bez toho rohu. To tu nikde nevidím,
a myslím si, že jsem to tu ani nikde neviděl. No a nebo potom také samostatný baráky, že jo, tak ty tam samozřejmě taky můžu dávat, ale tady máme tedy školku, vedle školky, když bych dal, tak bych musel dát buď tenhle s tím průchodem do dvora, tuhle tu ulici tam můžeme dát, a případně tady to nechci, tohle je zase všechno rohový, tady škoda, že nemám nic, co by nebylo rohovýho a bylo by to v tomhle tom duchu. Já přemýšlím, že bych se ještě do příště podíval, jestli něco takového nenajdu mezi módama, aby to opravdu byl tenhle ten starý městský styl bez toho rohu. Já to takhle zatím nechám, protože stavět, co mám, takže tady tenhle ten roh a tady školku, tady samozřejmě zase nemám tohle to vypnutý, takže mám co stavět a jak jsem říkal, se zkusím do příště podívat do módu. Pokud víte třeba o nějaké budově, která by tam do toho seděla, byla to vlastně tahle ta řada domů bez toho rohu, tak určitě budu rád za info. Každopádně můžeme sledovat, že mě právě začaly žně. Tady už vidíte, že jde kombajn. Začaly mi žně, já udělám teď aktuálně jednu věc. Tady téhle té firmě vypnu to, aby jezdili do pekárny do sila. Protože oni teď budou vozit tedy kam? Budou vozit... kam budou vozit? Budou vozit semka a do té textilky. Takže sem a do textilky, do sila a do textilky. Plus tady samozřejmě mám další vozidlo, který taky může vyrazit a myslím si, že i vyrazí. Já teď jenom ne... Jo, já jsem to tam přiřadil na silo dokonce a ne ani na nákladní stanici, to znamená, že oni to celý objížděli. Tady bych aktuálně si pomohl, že opět tohle to vozidlo sem. Tady si myslím, že také, i když teď už se rozjelo, protože tady nějakou tu látku mám, ale zase bych jednu z těchto těch krytých koreb, která tady někde bude, tak bych využil, teď tady jede prodat látky, tak já bych ho zase využil na žně. Takže dáme ho semka. Tak, žně začínají, to znamená, že opravdu teď to bude boj o každé zrno. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat a jestli nedokoupím pak ještě nějaké vozidlo. Ideálně bych chtěl dokončit tuhle tu stavbu, takže to tam chci navést nějaký prkna. Žádný prkna nevezou, já to tam mám na vysokou prioritu. Já nemám prkna. Mám, už je tady nakládají, jak jsme na tom tady. Prkna, dřevo, tady je všechno v pohodě. Takže už prkna nakládají, tam možná bych mohl i té stavební firmě dát přímo tu pilu, aby to nemuseli vozit tady odsud, ale nevadí. Tak, 8 nezaměstnaných, ale je to 8 nevzdělanců, což je v pohodě, to jsou lidé, kteří ani pracovat nemohou. Když se kouknu, jestli někam jezdí stavaři nikam nejezdí, což je samozřejmě velká škoda, takže se podíváme, kde máme všechen materiál, tady víceméně na tomhle tom bloku, takže já bych tenhle ten blok takhle přiřadil, ať tady dokončíme, tam to vypadá, že je všude všechen materiál a že to tam můžu celý dokončit a dostavit. Tady staví základy v pohodě, takže tady dokončíme tenhle ten blok. Tohle to jede. Tak, a jinak by všechno mělo fungovat tak, jak má. Nechám druhou rychlost, uvidíme, jak to samozřejmě všechno půjde. Boj o zrno už začal, už tady vozí, naváží. Teď mám tady vlastně ty desky, to znamená, že já semka teď taky primárně nebo pošlu pracovníky, aby to tady zkusili dorazit a potom ještě budu čekat na nějaké desky. Uvidím, jestli mám volný jeřáb. Vypadá to, že asi není žádný volný jeřáb, takže počkáme, jak se to bude vyvíjet a co dál se tady bude odehrávat. Další co, tak přemýšlím, že bych tady spojil jakoby starou cestu semka někam k té uhelné oblasti, ale nechci to úplně natáhnout prostě jako takhle z přímku. To by se mi asi nelíbilo. Takže já tady spíš udělám odsuť, že bych udělal, jak bychom to tady udělali. On tu není žádná terénní, řekněme, vlna, nerovnost, nějaký kanion, nic takového tu není. Když se podíváme, tak vidíte, že je to nahoru a dolů. Takže já bych to aktuálně asi spíš hnal takhle kolem kolejí. A tady odsud bych to točil také velkým obloukem semka vlastně k té oblasti. Takhle bych to tady mohl připojit. Myslím si, že takováhle stará cesta by tu mohla být. Tady potom budou koleje. Silnici snadno můžu přeložit, to je to nejmenší. A mohl bych to spojit s tou uhelnou oblastí, aby tam odsud pak lidé mohli najíždět do té uhelné oblasti, abych to trošku zkrátil, i když ono je si pojedou tudy. Nebo tady po tom oblouku úplně zkrácený to není, ale jak říkám, nechce se mi úplně jako tahat jenom rovnou přímku, dělat to prostě také rovný, i když tady tohle to
je dost velký teda, takže já to zruším. Ten oblouk tam se mi úplně nelíbil, takže já to můžu udělat takhle. A tady to můžu potom udělat třeba takhle. To by šlo. Takhle tady můžu udělat, to vypadá tedy trošku líp. Tak, takže tam já pošlu, tady bohužel se mi to spojilo, ale dokážu to rozpojit, aby to udělalo jednu stavbu, dokážu. Tady taky, paráda. Takže koncovým bodem a vidíte, že hned z toho máme jednu budovu, pětku, trojku, buldozer, štěrk a jdeme budovat. Tak, to postavíme tady kopou základy na kabel, abych tam dostal elektřinu tedy, tady už by elektřina měla být, to znamená tady taky elektřina je, jasně žádný prodavač, no tak to je logický, tady nemám ani žádný lidi, kteří by nakupovali. Já se podívám jenom tady odsud, kam vozí tedy plodiny, pekárna, tady dáme vyložit taky tohle sto, takže silo, pekárna a stodola u kravína. Takže to znamená, že jezdí semka, semka a semka. Tady to nechám, ideální je samozřejmě, když děláte svoz z polí a jste dopsali do komentářů, vozit třeba do jednoho místa. Na druhou stranu, tady jsou ty místa kousek od sebe, nemám tam až takový přetlak, že by mi chyběly sloty v té distribuční kanceláři, takže z toho důvodu si myslím, že když to nechám takhle rozhozený, že to ničemu úplně vadit nebude. Ale podívám se, kolik by mě stálo vozidlo, takže tady tenhle ten vůz, kolik by stál, takže krytá korba a zkusíme ho najít, jestli ho tu někde mám, to by měl být tenhle ten 8800, já ho koupím ještě jedno, ať přece jenom ty žně trošičku urychlíme. 37 000, vidíte, že se to tu točí na hranicích poměrně ve velkým, ten provoz tam opravdu je, hlavně jsem prodával látky, prodal jsem oblečení, takže já si myslím, že si můžu dovolit koupit ještě jedno tohle vozidlo, abych opravdu stíhal a stihl jsem podvozit všechno to obilí z těch polí s tím, že do budoucna pak nějaký ty vozy pošlu sem. Tady vidíte, to je poměrně rychle, jenom bohužel tam jsem bez jeřábu, protože jeřáby někde píchly na nějaký stavbě, kde nemá lidi, konkrétně na týhle, takže tady já jeřáb odepnu odsuď, tak jeď pryč a doufám, že teď najede tam, protože tam má vlastně vysokou prioritu. Takže semka najde jeřáb, tím bych mohl tohle dokončit. Tak, obilí svážím, takže to je všechno v pohodě. Tady můžu dokončit tuhle zastávku. Koukám, že kanál je přímo pod zastávkou, což ale si myslím nevadí i vzhledem k tomu, že vlastně ta zastávka, co to je, že jo, ta zastávka je kus asfaltu, kus silnice, takže tam si myslím, že to vůbec nevadí, že je kousek pod tím ten kanál. Tak, ale tady to jede úplně v pohodě, 92 látky vyrábím na sklad úplně v pohodě, tady ten jeden pracovník tady bohatě stačí, vidíte, že vody mám stále dost, takže tohle je dobrý, tady to taky funguje, ocel nějakou na skladě máme, peníze máme, stavba kolejí taky pokračuje, tady taky pokračuju a buduju základy, hlavně základy teda teď, protože to jsou věci, které hodně potřebuju. Tam přemýšlím, jestli bych nekoupil ještě nějaký vozidlo sem, nebo ještě nějaký bagr. Ale asi zatím dobrý. Tak, to tady máme. Když se podívám sem do této oblasti, tak co tady by šlo třeba někam navést za materiál? Tady hodně beton, hodně chybí beton, ten já tady v betonárce jedu. Možná, že by si hodili další mix, štěrk. Další věc, kterou nemám, je štěrk, takže doufám, že i ten tady ještě přibude. Tady je plný, štěrkovna je plná, chyběl by spíš lomový kámen, ale už tam najíždějí, onak je tady samozřejmě pohyb i dozadu, ať už na tu výstavbu, nebo do toho, do té textilky, tak samozřejmě ty vozidla, která tady voží ten štěrk, nebo ten lomový kámen, tak musí všem dávat přednost, tam přemýšlím, ale on je to dost jako malý prostor na to udělat tam nějaký most nebo něco podobného. Možná kruháček, že by se tady nabízel, jo, aby to tady tenhle ten provoz byl plynulejší, tak možná tady, že by se nabízel nějaký kruháč, který by to přece jenom urychlil víc, hlavně do budoucna by to urychlil pak, až bude asfaltka. Možná udělat tady asfaltový kruháč, že by to úplně nebylo tak špatný tady v té oblasti, jo, protože tady máme vlastně několik míst, odkud vyjíždí vozidla a hlavně a kam zase pak ty vozidla jezdí. Takže tam by se možná přemýšlím, jestli ho tam rovnou nějak nespytlíku, jestli neudělám obíšku,
Ne, jestli to tady také nespojím, neudělal bych také obíšku, nebo jestli to nechám na zimu, kdy ten pohyb stejně tam bude pomalejší, tak to možná bude lepší. Tady potřebuji dokončit tohle, abych tady udělal tu nakládací stanici, abych na ní nezapomínal. Jo, tady jezdí, sklízí, takže tohle je docela fofr. Tady to jde, tady chybí cihly a desky, tak doufám, že tam co nejdřív něco navezou. A tohle to budeme mít hotový, cihly, desky. Tak, v téhle té oblasti, jo, takže tady kopou kabel, abych udělal tuhle tu přípojku. Občas sem někdo přijede z lidí na stavbu, tady třeba zrovna někam běží, nevím kam, ale někam tam běží. Tady k požárníci, semka taky můžu přiřadit určitě valníky, ať sem navezou materiál. Tady taky takhle s valníky, ať začnou navážet materiál, i když valníky to je další kategorie vozidel, kterou úplně nemám, která je pro mě, řekněme, trošku takové nedostatkové zboží. Tohle je dobrý, tohle to taky vypadá dobře, 79% vysokoškoláků. Když jsme u vysokoškoláků, vidím, že někteří čekají na profesory, což nevadí. Tady mám dokonce, koukám, plný internát těch, kteří nestihli dostudovat. Takže oni už ne všichni stihnou vystudovat, je to samozřejmě tím, že mám omezený počet profesorů, ale dokud mám skoro 80% vysokoškoláků v mém regionu a inter plnej, to znamená, že na internátu mám 80 lidí z 80, takže minimálně 80 nových vysokoškoláků zase vyprodukuju, tak nemá úplně v mých očích smysl sehnat nějak do toho, abych rozjížděl někde, nebo abych pouštěl více profesorů. Tak a hlavně ale, co je důležité, tak pomalinku, ale jistě začít řešit to, že tady chybí teplárna v nové nebo ve staré oblasti, takže to bych možná tady zkusil dát ještě vedle požárníků. Já použiju zase ještě tuhle tu malou, co používám v celém tom městě. Může se zdát samozřejmě, že to je trošku řekněme cheat, mod cheat, řekněme, úplně se nehádám, že není tady u té teplárny, tam to sportovně přiznám, že to tak lze brát a lze považovat, protože přece jenom nemá zase takový znečištění, jede na dřevo, tak, ale já ji potřebuji dát ideálně také sem, no, tady přímo vedle toho starého domu, řekněme, že tím budu simulovat to, že ty staré domy topí, že mají nějaký kotelny, to by tím šlo simulovat, anebo potom. Teď je otázka, že jo, když ho dám sem, tak by to tady mělo připojit všechno. Když dám sem, tak už to nepřipojí, jo, takže já ji dám semka, tu takhle semka ji dám. Když chytnu shift, tak zmizí tady ta pavučina, což se zrovna v tuhle chvíli může hodit. Určitě odsud je, neplánuju dělat nějaký teplovody, takže mi nevadí, že tam takhle vlastně je přímo napojená do toho domu. Stejně to bude, řekněme, krátkodobý. Já nechci úplně říkat krátkodobý řešení, protože v mém případě krátkodobé řešení znamená jeden furt, takže chtěl jsem říct, že to je krátkodobé řešení, než s provozním velkou teplárnu, jo? Ale jak říkám, protože v mém případě, já to musím trošku odzumovat, je krátkodobé řešení jeden furt, takže tak. To znamená, semka bych dal teplárnu, tady musím dokončit tuhle tu silnici, plus tam dám zase nějaký malý sklad, klidně můžu dát ten samý, co mám tady, to znamená, já se ho také vezmu přes kapátko a připojím ho tam, nebo kouknu, jestli třeba nemám nějaký novej, ať zase nejsou všude úplně ty samý sklady, něco třeba opravdu stačí jenom na pár tun, tohle to třeba, no, to je zbytečně velký, jo, stačí něco malýho, krytýho, ale se služební přípojkou, což asi úplně nemám, tady na 30 tun to je zase malý, tohle to taky asi úplně se mi nezamlouvá, tyhle ty krytý haly, a tady, no, tak jako můžu tady dát na 15 000 tun takovýhle sklad, a to je blbost. Takže já tam dám zase tenhle ten, co mám všude, udělám vlastně, řekněme, stejný setup, jako mám v těch ostatních místech. Tak a silnice, ta se tu krásně nabízí, takhle. To tady zakončíme v tom skladě. Tak, super, takže můžu pokračovat. Teplárnu budu potřebovat, protože já víceméně už tady jako zase tolik volných bytů nemám. Mohl bych zase dokoupit třeba sem, umožnit nastěhování a dokoupím sem zase třeba takhle 10 těch nevzdělanců.
Tak, to všechno jede, textilka, ta by teď měla jet víceméně už dlouhodobě bez nějakého většího zdržení, bez zastavení, vidíte, že ani nestíhám ty látky prodávat, nebo no, látky, je to samozřejmě tím, že jsem odsud odstranil vozidla, důležitý je, že stíhám prodávat jídlo, důležitý je, že tady mám dostatek masa, tady k odsud vlastně zatím ještě to funguje, furt tady ještě je voda, kterou můžou zpracovávat. Koukám, že i přesto, jo, už se zase vypla, protože znečištění nula, to znamená, nemají co zpracovávat. Tak, ležně jedou, vozidla jezdí. Tady k potřebu lidi, kde jsou lidé? Už tam jedou? Jo, už tam tady vezou, kolik jich vezeš? Jednoho pracovníka, no, tak aspoň mistra, aspoň tam budeme mít jeřábníka, který tam může začít skládat někam palety, ale já věřím, že v závěsu za ním jedou další, jo, přesně tak. Tak tady jede 10 a 10, 20 pracovníků. Super, tam by to chtělo tu tunu cihel, tu tam teď navezli. No a teď tam najede 20 lidí, no, takže s tím trošku pohnou a bude tohle za chvilku hotový. Budu moct nakoupit další vozidla. Tady zkouším dneska právě hodně tu dvojnásobnou rychlost. Docela se to pohne, vidíte, že už máme taky konec srpna. Ono se to potom nezdá, potom vlastně jeden herní den odpovídá cirka 20 sekundám reálného dne, reálného života. Takže při nějaký půl hodině čistého hraní, když nebudu počítat to zastavování, tak je to vlastně krát 3, 30, 90 dní, to jsou skoro 3 měsíce. A to už je řádná část toho roka, kterou tím vlastně jsem schopnej vyřešit a obstarat. Jenom tím, že vlastně zvýším teda tu rychlost. Tak, já tady můžu zase tenhle ten válník posunout sem, protože mám dostatek materiálu, ocel tady 17, já tady udělám to, co jsem už udělal minule, to znamená tenhle ten koncový bod odeberu, tady koncový bod přidám, ono to teleportuje vlak do té stanice, přiznávám, zase takovej trošku taková fičura, kterou to má, ale to bych úplně nevěděl jako nějaký problém, nějaký cheat, něco takového, protože to nevyužívám cíleně kvůli tomu, abych ten vlak přesunul do té stanice. Koukám, že pole sklízí o 106, ale odvážet úplně nestíhají, ale ještě času dost na ten odvoz. Tak, tady je hotovo, bohužel budova bez elektřiny, to znamená, že tam nemůžu naplnit palivovou nádrž, nebo naplnit ji můžu, ale bude mi to k ničemu. A krytá korba, já semka tedy koupím nebo začnu pomalinku kupovat vozidla. Když dám celkovou kapacitu, jasně, tady samozřejmě tohle mobilní silo 50 tun plodin. Úplně nechci, tohle to taky jako tahle ta, co to je, Scania, jo, silniční vlak 39 tun, to jsem ještě neviděl nebo neměl nikdy koupený a teď ho kupovat nebudu. Tak, mně se líbí u toho vozidla tady, že jo, tohle to třeba uveze 16 tun plodin, ale je hrozně pomalej ten traktor. A tady kyrovec uveze 12 tun a je taky pomalej a ještě drahej. Takže mi se tady u toho líbí, že prostě to fakt vypadá jako vozidlo na obilí. Jo, že to není tak, že tam přijede tady zaplachtovaná Scania třeba, nebo Zyl, to je jedno, ale opravdu přijede tam vozidlo, které vypadá jako vozidlo, které by mohlo vozit plodiny. A to se mi na tom líbí ze všeho nejvíc. Já tady musím samozřejmě přiřadit pole. Tak já můžu začít tím, že přiřadím tyhle dvě pole a navážet to budu sem. Takže takhle to udělám. A myslím si, že když ho tady budu točit, samozřejmě tím, když budu teď vydělávat penízky, všechny penízky, které teď budu vydělávat, bych tlačil do těchto z těch vozidel, abych pomalinku mohl taky přesunout zpátky vlastně ty zavřené korby nebo kryté korby sem na prodej látek a tím zase vydělávat, protože jedna tahle ta fůra... Moment. Jo. Já jsem myslel, že veze látky, ale to je přesně, myslel jsem si, že veze látky a on naváží, on teď zrovna bojuje se zrnem, ale tenhle ten by měl jít pro látky, je to tak? Jo, ten jde pro látky, no a jedna tahle ta fůra látek, skoro 10 tun, tak když se podíváme, látky skoro 10 tun, teď to je látky 10 tun, no to bude necelých 6 tisíc, nebo 6 tisíc něco, jo. Takže i to je samozřejmě znát. Vozidla tady jezdí, takže to tady k mastí, jezdí sem a tam, tady zase někdo byl koupit ocel, ale dobrý, finančně jsme na tom zatím ještě poměrně dobře. Tady k to jde, roste, oni teď samozřejmě tím, jak dokončili tamto jezere, tak se pomalinku lidé začínají přesouvat
tady na tyhle ty přiřazené stavby. Já se jenom kouknu, jo, to máme, tohle to je jasný, takže jakmile dokončí tohle, což je určitě fajn, tak jako další bych jim potom mohl případně dát i tady tu požární stanici. Tady potřebuji ještě pár dní, abych postavil teplárnu, co tahle silnice taky roste statečně, takže dobrý, takže na jaře potom se přesuneme. Musím samozřejmě trošku hlídat peníze, jo, protože třeba tím, že vypnu nákup oceli teď, abych trošičku vydělal. Je to teda šrumec, to musím říct, že to tady klítá sem tam, že opravdu tady to teď jde poměrně rychle. Tady chybí pár tun štěrku, ale štěrk asi chybí tak nějak jako obecně i na skladu. A hlavně tady pak chybí lidi, takže dokud tady nebude štěrk, nemá cenu tam posílat ty lidi. Tady jsme na tom 650, takže v pohodě. Až budu mít třeba zase přes 20 tisíc, koupím další auto, další vlastně krytou korbu tady do této distribuční kanceláře. Já když se podívám aktuálně, jak bojujou s tím zrnem, což můžeme vidět vlastně tímhle s tím pohledem, 3 kilometry, jo, tak jako na těch polích vidíte, že někde není nic, někde teda ještě jako zůstává poměrně dost. Teď si jenom nejsem jistý, jestli náhodou tato budova už je přiřazená, takže je to v pohodě. Jo, jako jenom mi dostává, že tam je furt jako dost plodin, 160 tun, že tam odsud neodvážili, což je divný, ne? Ale budova je přiřazená, píšou, takže by to mělo být 1, 2, 3, jo, 4, 5, takže tam by to mělo být. Nedokážu teď říct, proč tam odsud zase nevozí, ale věřím, že tam vozit budou, že procentuálně odváží teď z jiných polí nejspíš. A jak říkám, jakmile budou nějaké volné vozy, přiřazuju, posílám, furt je ještě dost času na toto odvozit a oni přece jenom týdně už pomalinku budou končit ta část sklizní a začne v takovém větším měřítku ta část, kdy budu jenom odvážet, což pro mě bude velice důležitý. A pro mě důležitý je i tohle vozidlo, které aktuálně jede prodat oblečení za 11 tisíc. Já hned nebudu kupovat auto, protože na to úplně nemám. Tady tenhle si jede prodat látky za 6 tisíc. Takže tohle to nám tady lítá tak, jak má. Textilka ta jede, tam jedou bomby. Tady se kouknem třeba na přehled, což by mě zajímalo samotného, jak to je, zastavím hru. Dáme třeba tento rok produkce a dáme látky. Jo, tak tam vidíte, že byla vlastně z technických důvodů zavřeno, celozávodní dovolená, no ale teď už zase vyrábějí jídlo, taky plodiny, tam samozřejmě je teď výrazný nárůst, že jo, protože jsou sklizně, maso, dobytek, štěrk, beton, to je tak nějak furt, řekněme, konstantní. Když dám za celou dobu, tak vidíte, že za celou dobu nejvíc jsem vyrobil plodin, což je jednoduchý, je to tím, že samozřejmě plodiny nevyrábím, ale ty pěstuji, vidíte, jak mám nárůst vlastně v těch polích. Jídlo, tam jsou občas nějaké výpadky, látky, taky nárůst, teď je poměrně menší, oblečení, tak tam je to konstantní, protože jedu furt vlastně na jedno krejčovství. Ale já mám tady ještě jedno krejčovství a pomalinku přemýšlím, že bych ho mohl rozjet, že bych mohl udělat vlastně autobusovou linku, která by jezdila a vozila lidi tady odsud, nebo linku autobusovou, no spíš nějakou mikrobusovou, a vozila by lidi odsud. A já tam použiju tenhle ten, protože semka lidi vozit nemusí, sem lidi dojdou. Takže tenhle ten dostane novou linku, tohle je Kaplice Penny teplárna železnice. Já teda udělám novou linku a udělám linku, kterou pojmenuji. A pojmenuji stejně, jako mám pojmenovanou tuhle tu. To znamená Kaplice, to je MHDčko, Kaplice 102, druhá linka, a bude jezdit Penny náměstí, tak, a semka dám ještě 102 a dám za to P jako pracovníky. A bude jezdit z Penny na náměstí, OK? Tak, a když teď k té lince budu chtít přiřadit vozidlo, tak to udělám tak, že tomuhle tomu dám nastavit linku a dám, kde to máme, proč to nemám nikde vidět, protože musím dát vlastní linky a tady, to je ona. Tak, super,
Takže vozidlo by mělo být přiřazené, ale ještě samozřejmě k té lince musím dát ty zastávky. Takže tady a musím dát, že můžou nastoupit jenom pracovníci, protože jinak by vozil všechny. A pojedeš semka, tak tady dám vystoupit, OK. Tak přijmout změny, jasně. Tak a můžeš vyrazit. Můžeš vyrazit s tím, že já tady odsud dám teda, že půjdou chodit semka a zbytek půjde třeba sem. A tady odsud pak už si nějaký místo najdou. A další věc, já sem potřebuji dostat tedy látky. Já mám tohle to vozidlo, kde je? Tady někde jede, tady. Takže ten jede. Textilka, zakázkové krejčovství. Tak přemýšlím, že bych mu dal textilka, zakázkové krejčovství, znova textilka, znova zakázkové krejčovství a potom bych ho poslal do toho zakázkového krejčovství a z toho zakázkového krejčovství potom kam? Tam naložit a naložit. Tady je, tak moment, takže se na to koukneme. Tak, tady k tohle 100 vyložit, naložit na této stanici na 50%, tak, vyložit na 100, naložit na 50, ne, jinak, jenom vyložit. Tak, vyložit. Potom pojede zpátky sem, tam jde o to, že samozřejmě ohledně toho oblečení, tam není ta produkce tak ohromná, tak rychlá, aby to nestíhal. Naložit oblečení, naložit látky, tak, a pojede do tohoto krejčovství. Pojede do tohoto krejčovství. Tam dá vyložit látky. Odsud pojede do této textilky, kde dá naložit, počká na 50%. A následně pojede sem a tam dá taky naložit. A tady ale nebude čekat, tady prostě naloží, co bude. Můžeme to tak dát? Můžeme, uvidíme, co to bude dělat. Když se někde potom bude problém, tak bude problém. Tak ho budu řešit, až nastane. Ale aktuálně by úplně nastat neměl. S tím, že já tady k mu ale teď řeknu, že aktuálně jede tenhle to kolečko, aby odvez ty látky do toho spodního krejčovství. Protože tady v tomhle krejčovství stále ještě nějaké látky mám. Takže tam je to v pohodě. A kdyby nějak jednorázově došly látky, tak samozřejmě v tu chvíli s tím začnu něco dělat a můžu to zase uspůsobit. Já tady koupím, protože mám zase 26 000, tak koupím další vozidlo a přiřadím jim tam další políčka, to znamená třeba tohle a tohle, aby tady jezdili kolem okolí. Tady samozřejmě potřebuji dát do 100%, že jo? Protože když tam nechám 30%, tak to nebudou nikam vozit. Tohle z toho vozidlo, jo, funguje, jezdí. Takže paráda, mám 16 000, jakmile zase něco vydělám, tak posílám další vozidla, aby odváželi z těch políček. Doufám a budu opravdu rád, když se mi povede sklidit všechno tentokrát. Tady koukám, že je 54 tun, chtěl by to sem navozit, ale několikrát už jsem to vysvětloval, ale pokud jste neviděli třeba předchozí epizody, řeknu znova, jezdí podle procent. Jo, takže proto vozí sem na střídačku vlastně s tím skladem. Já kdybych tam nechal jenom ten, jo, tenhle se jde do skladu, kdybych tam nechal jenom ten sklad, tak by zase hrozilo to, že bude přeplněný, kdybych tam nechal jenom 100 dolů, vypne se mi textilka, protože nemám stále hotový tohle velký silo. Jakmile dokončím tohle obrovský silo, tak potom samozřejmě už to bude zase o něčem jiným a potom v tu chvíli už budu zase samozřejmě navážet plodiny, případně jenom do nějakého z těch sil, abych měl dostatek plodin. Tak, tady mám teda dům hotovej, tady můžu začít navážet materiály na základy té teplárny, protože tady už mají hotový další domy, tak já se kouknu, kde máme, takže semka můžeme poslat nyní pracovníky s jeřábama, protože tady už to půjde rychle, tady už chybí jeřáb. Mohl bych do budoucna pak taky jeřáby trošku posílit. Štěrk, stále nedostatek štěrku, ale to si myslím, že taky časem vychytám. Tady chybí něco, nechybí tu nic, takže tady by měli jezdit, stavět, jo, už tady jede. Další co, tak určitě základy sem. Je to trošku fofr,
ale myslím si, že fofr, který se dá zatím zvládat, protože se pohybuju na malém území, takže bych to neviděl jako nějaký velký problém zatím. Tak, tohle to všechno nám funguje, tohle to funguje, tady tohle to vypadá taky dobře, 18 000. Co tady ta textilka nebo to oblečení, takže ten čeká na 50%, to znamená, že by se měl teď pomalinku rozjet, jo, už jede, naložil se z 50%, no a teď jede to kolečko, že jo. On tady samozřejmě nebude mít, aby se tady doložil, protože tak dlouho tady ta výroba neprobíhá, teď začaly. No ale do budoucna další kolečko už by mohlo znamenat, že se tady doloží a že to bude v pohodě. Jenom je tady samozřejmě jeden problém a to je ten problém, že já mu musím tady nastavit, aby čekal na vyložení. Protože pokud nepočká na vyložení, tak by mohl odjet s těma látkama vlastně semka do toho zakázkového krejčovství a mohlo by se to celý šprajcnout. S tím, že... Oh, tady nám co dám to tu hořít, jo. Tak, já doufám, že jsem stihnul dojet, tam mají to teda kus cesty. Ale už jedou, už jsou tady skoro. A já už tady buduju samozřejmě, budu další stanici, parťáci jim tady budujou další stanici, kde aktuálně mám tedy k pracovníky a nemám tam materiál, takže já to pošlu i semka některé lidi. No ale chtěl jsem říct, že bych mohl ještě posílit tam ještě jednu dodávku. Zase můžu ještě koupit jedno vozidlo, protože mám 24 000, takže dokoupíme další krytou korbu. Ano, opravdu ty plodiny, ono se mi to vrátí, ono se mi to hodně vrátí, protože ty plodiny prostě, pak nezastaví se mi výroba látek, nezastaví se mi výroba jídla a to jsou poměrně velký peníze potom, jo. Tak, já se jenom kouknu, jestli tady odsud nejezdí někam jako až do Tramtárie. Tamhle koukám, že mají dvě pole horní dořiště, ale zatím to vypadá, že to tak nějak tady stíhají svážet z toho okolí. Ono se tady k těch vozidel točí už poměrně dost, takže ono by to mohlo všechno klapnout. Nehledě na to, že samozřejmě hládky stále prodávám další a další. Tak, tady to máme. Co to krejčovství? 5 lidí. No, možná, že kdybych tam dal, aby odsud jezdil ještě další vozidlo. Aby se tam, tenhle sem veze kolik za oblečení, no 6 000. Ale aby se tady motala ještě jedna tahlensta. Buď tam přiřadit vozidlo, které vozí pracovníky, tak přiřadit jednu tu dodávku. A nebo koupit třeba ještě jeden tenhle sem mikrobus, který zrovna nikoho neveze, jo. Teď zrovna nikoho neveze, což taky samozřejmě není úplně ideální varianta s ohledem na to krejčovství. A on tam do toho krejčovství samozřejmě nikdo nedojde, že jo, tohle je daleko. Tam dojdou pak lidi tady odsud, takže jakmile začnu stěhovat lidi tady do těch bloků, tak už potom krejčovství pojede v pohodě, to už pak bude taky fofr, ale abych mohl začít tady s tím blokem, tak potřebuju teplárnu, no a taky potom potřebuju samozřejmě tady mít vodu. A já když se podívám aktuálně, které domy jsou pokrytý vodou, což je super, tahle ta ikonka, nebo tohle ta možnost. Já přemýšlím, že bych právě vodu a přípojku vodovodní mohl dát, přemýšlím, tahle ta je třeba na 40 kubíků, je to úplně jedno. A že bych ji dal semka, jo, anebo no, tady do toho dvora, ale ta nedošahne, tyjo, tady by to stejně chtělo, asi dvě to bude chtít. Myslím si, že dosah mají všechny stejný, že to je úplně jedno. Nebo do prostřed náměstí, to ne. Ale semka bych mohl dát takovou, řekněme, jako studnu. Nebo jak bych to řekl, já tomu řeknu studna. Semka na tu část. Takhle. Na vodu. Tak, udělám tady chodník, takže 9. No tak, připoj se. Tam byl zelenej, kde jsi byl zelenej? Tak, zkusíme připojit chodník, samozřejmě do tak, super. Takže, potřebuju tohle, potřebuju tohle, jak to, je opět tady není postavený ještě tenhle ten barák. To znamená, tenhle ten barák, já si tam hodím prioritku, aby tam jezdili lidi přednostně, abych ho postavil. Tak, tady ještě chybí dost materiálu, můžu tady vypnout samozřejmě tohle z toho překrytí té vody, to už nepotřebuju, vrátím tam překrytí tady, kde jsou
plodin, abych viděl, když se tady také pohybuju, kolik je kde plodin, který pole je prázdný, který pole není prázdný. Tady třeba vidíte, že tady už je jenom jedna tuna, což je taky dost zvláštní, že z tohohle pole odvezli všechno a na tomhle tom poli nechali. To je tak, kdybych měl někde něco špatně nastaveného. Ale nevidím co, protože oni by to měli odvážet rovnoměrně, jo? Měli by jezdit podle procentuálního obsazení těch továren v tuhle chvíli polí. A tady tohle pole je odvezený a tady je prostě 130 tun, což mi úplně nesedí právě do téhle té filozofie toho postupného odvážení. Každopádně semka koupím další krytou korbu, ještě si můžu jednu dovolit. Tak, můžu jim tam přihodit klidně další políčko, takže který třeba, řekněme třeba tohle sto. Tak, vypadá to, že to tady zvládají, že to zvládají odvážet poměrně dobře. Furt tady samozřejmě je problém v tom, že vozí to obilí i sem, což způsobuje právě docela prodlevu. Ale jak říkám, dokud tady nebudu mít velký silo, do kterého prostě narvu několik desítek tun obilí, než začnou žně, tak se tomu prostě nevyhnu. Já tady koukám, že mi stojí auta, že mám všude navezený stavební materiál. No všude ne, tady ne, že jo. Takže semka taky dám navést materiál. Tady je to jak, tady chybí furt nějaký ten štěrk. Případně můžu samozřejmě potom začít i tady s dokončováním těch kolejí. Tady chybí co? Tady chybí ocel, cihly, prkna, takže tam taky můžu případně přiřadit, abych dokončil tuhle tu vrátnici. Tak, ale to silo bych rád do příštího roku, do příštích dní bych měl rád tohle to silo dokončený. Takže to tu trošku přibývá, tady se nám to taky rozrůstá, co tohle? No, tu na oblečení už tam je, tak jako ono se to nestratí, že jo? Každá tuna dobrá. Lidi tu tak jako běhají různě na parkoviště, z parkoviště, do auta, takže různě tak to tady jako pobíhá sem tam, kam se jim jako zachce. A pro mě je spíš důležitý to, že tady rostou ty domy, že to roste, že stavím. Tady ta silnice taky bude za chvilku dokončená, tady k železnice taky pomalinku, ale postupně, ale pomalinku roste. Tady můžu zase, že jo, základy, takže tam je to hodně oštěrku teď aktuálně, kterýho mám nedostatek, ale to způsobila ta poměrně velká stavba silnice. Já se kouknu na měsíční, kolik tak můžu, když se podívám, jak to zjistím, já už vím, jak to zjistím. Já zjistím, kolik jsem za minulý měsíc udělal látek, 59 tun látek. 59 tun látek a vím, že 59 tun, 59 děleno 5,8 je 10,1 krát 23 je 230. 230 tun plodin měsíčně. No, tady mám 90, takže to je na půl měsíce, takže se mi nevyplatí to stále ještě vypínat, aby sem ty plodiny nevozily, protože bych za chvilku byl na suchu, že? A to nebudu riskovat, to je pro mě lepší to malinký zdržení. Opravdu teď potřebuji co nejvíc těch plodin odvozit, abych do toho, řekněme, listopadu, než začne stav záviset na počasí, měl drtivou většinu plodin pod střechou a měl drtivou většinu plodin odvozenou, uklizenou a nemusel jsem potom řešit to, že se mi to někde začne kazit. Takže věřím, že tohle se taky odvozí. Tady mají ještě nějaký políčka, to samý tady taky, ale těch aut se tu točí, že tady jich je 5, tady jsou 4, to je 9, a 4, 9 a tady je jich 5, to znamená 14. Aktuálně se mi tu točí 14 vozidel na nějakých 20 polí, ale ono je to dost roztahaný, jo. Tam je problém, největší problém je samozřejmě ta textilka, kdy oni třeba z tohohle pole jedou sem do té textilky. Kdybych tuhle tu textilku už měl vyřešenou ohledně zásobování obilím a vozil jsem obilí opravdu jenom do téhle stodoly, tady z toho okolí kolem, tak si myslím, doufám si říct, že už bych tady měl drtivou většinu svezenou, jo. Ale tohle, jak to vozím také daleko, tak samozřejmě je to problém. A je otázka, vypnout na chvilku textilku, protože by mi stejně došlo, dojdou plodiny, asi to udělám, asi půjdu tohle s tou cestou, že na chvilku vypnu tohle,
A budu to navážet jenom sem, protože to, že se mi teď na chvilku zastaví výroba, bude sice pravda, ale sklidím víc plodin. A teď je otázka, že jo? To, že sklidím víc plodin, tak vlastně vydělám víc, protože sice se mi potom zastaví výroba třeba, nebo nezastaví výroba, když dojdou plodiny, což by se zastavila v tom případě, že bych teď ty plodiny furt vozil až tamhle dozadu. A na druhou stranu vzdělám víc plodin, takže v tom dlouhodobějším hledisku a v tom dlouhodobějším horizontu vzdělám vlastně daleko víc, tady koukám, tady ty plodiny jsou přiřazený vůbec, vzdělám daleko víc těch plodin, jo. Takže věřím, že se to pohne a že když teď budou opravdu jezdit jenom tady ten úsek, že to půjde výrazně, výrazně rychleji. Stejně jako tady, když odvážejí, tak to taky jde rychle, ale ty, že jezdí sem, to bych až jako takový problém neviděl. Každopádně, ode mě to pro dnešek bude všechno. Mějte se pěkně, ať se daří. Trošku jsem s tím pohnul. Lidé přibývají, ubývají. 9 lidí nemohlo být zaměstnaných. Kouknu na začátku příští epizody, proč tomu tak je. Několik lidí umřelo, odešlo. 76 vysokoškoláků, bylo jich 79. Možná přemýšlím, že bych tady ve výsledku mohl potom ještě nějakého toho profesora vysokoškolského přihodit, že bych tím vyřešil třeba i ten problém s tou nezaměstnaností. Tohle to vypadá, že tamhle to pole taky není ještě přiřazený podle stavu, které to tam ukazuje, takže tam také pošlu tyhle ty dvě distribuční kanceláře. Měly by tam být přiřazený potom obě, pokud se nepletu. To jsou farmy a distribuční kanceláře by tam měly být obě. Tak jo, mějte se pěkně tedy, ať se daří a já se na kanále Krejcák u dalšího videa budu těšit zase na slyšenou. Tak ahoj. Dovolte mi ještě poděkovat všem za podporu mého kanálu, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, mezi které patří Farsim 17, Tankastik 777, Otakar, Frankenberger, Barry a farmář Lukáš. Děkuji.